Můžeš. Nemám nějak moc extra armor ani, vidíš? Jo, vidím. O, jako nemám bad armor. No, tak nemám zase tak bad armor, jak se tak dívám. 54,6 a 7 bariéry. Not bad? Mm-hmm. Not bad, not bad. Já jenom tak tady chodím a lutím peněze. Mm-hmm. Jak jsem říkal, tě ekvipnu. No na si roku půjdeš po těma hodně rany z 500, těch 500 goldů, ne? Oh, no, no, do startu. No já tě ekvipnu. Mhm. Jo, kámo, už to jsem zjistil, že Orihalkum armor je... To víš, z čeho to je, ne? No, vím. To je z toho Black Plateu. Mhm. No tak to, když to prostě uděláš legaci a uděláš to Orihalkum, tak on má specifický enchant, jenom sám pro sebe. A ono to sníží váhu toho armoru o 9, on váží 19, takže bude vážit jenom 10. Ty pičo. A ještě k tomu ti to sníží stamina consumption o 11%, takže se anuluje a ještě k tomu ti to bude dávat jakoby minus stamina consumption. Takže úplně luxus. Úplně, mo? Jako hodně dobrý armor, jako on má hodně jako dobrou protektivu. A ještě k tomu nic nebere. Konkrétně pro Physical Variora třeba, nebo pro něco takového, a i pro Mage klidně. Mm-hmm. Může být pro kohokoliv, to je Heavy Light Armor. To je něco jako když dáš formless materiál na ten. Jo. Na to, jak se to jmenuje. Ten... No víš, to myslím. Virgin, no. Virgin Armor. Jo. No klidně, startni ten. Já se joinu hnedka a hnedka ti equipnu a všechno. A už to promyslel?